Ahoj děti, na straně nadepsané D2 v prvním cvičení jsou ještě další interaktivní cvičení. Pojďme se na ně podívat. Bedlivě poslouchejte. Dopis. Slyšeli jste slovo dopis. Nadiktujte mi ho po slabikách. Dopis. Výborně. Tak jedeme dál. Poslouchejte. 10. A prosím po slabikách. Set. Týden. Poslouchám, jak mě diktujete. Složili jsme slovo týden. Datel. Poslouchám. Složili jsme slovo datel. Visel. A dál? Visel. Zasel. Děkuji za nápovědu. Nyní jsme složili slovo zasel. Nejím. Nejím. Výborně, tak to bylo jedno interaktivní cvičení a teďka druhé. Pozor! Slovo, slabika a potom mi to nadiktujte po písmenech, ano? Takže sisel, sisel a písmena. Děkuju, tohle vám šlo. Skvělé, nadiktovali jste mi s, i, s, e, l. Tak, jedeme dál. Tak, a už se těším, jak mi to budete diktovat. Dál. Dál. Ještě. Složili jsme slovo jelen. Tak a někdo už umí zrovna rozdělit na písmena. Složili jsme slovo motýl. Když tak si pomozte s tou slabikou. Klidně, v pohodě. A už slyším P. I. T. E. L. Výborně. Jdeme dál. No, štrůdl, ne. Jasný. Složili jsme slovo závin. A ještě jedno. Výborně. Další dvě interaktivní cvičení si necháme do dalšího videa.